LPS, co potkáte v obchodě. Já už točím třetí díl, protože tam ten druhý se mi vypnul, protože mě napadlo ještě. Takže tam, co přejde na poslední chvíli a vykoupí tam nakonec vše. Což je tak málo jídla. Nevadí, je to jídlo až pro mě. Alkohol, ten tam svýmu manželovi ožere. Já budu mít další dítě. Ta první dítě. No, si pomalinko ten. Vezmu i kolínka. Tak vezmu kašičku. Tamhle je kočičí maso. Jako maso pro kočky, ne kočičí maso. Tak. A obchod už v sobě nemá jedinou věc. Takže omlouvám se, že jsem musela natočit třetí část, když moment. Má 1 minutu a 8 sekund zatím teda. No tak nevadí. No možná mě jednou na YouTube uvidíte jako LPS Deadpool, ale zatím nevím. Bych tam musela jít přesvědčit mamku na e-mailovou adresu, protože já si chtěla ten YouTube přihlásit. Protože videa, který natočím, třeba LPS rozbojování dogy, tak to tam dává můj táta na jeho mobil. A klidně se tam budu muset dát moje video. Jo, a můžu to vypnout, jo? Prosím vás, a chci pořádat jednu soutěž. Řekněte mi, jaká holčina, je to Angličanka, to vám poradím, jaká anglická holka natáčí i My to Pony, i ty děsivý hry, i LPS, i Shopkins a takovýhle další věci. Která holka to natáčí, je to Angličanka. Jo? A napište mi to a ten, kdo odpoví správně, tak pro toho natočím video. Takže dolů do komentářů mi napište odpověď a k tomu, jaké video byste chtěli. Vylosuju si tři lidi, který tam najdu, vylosuju. Pokud tam těch videí bude 5, třeba tak si napíšu jejich jména, dám je do nějaké mističky, pořádně zamíchám a vylosuju si 3. Nebo 2, asi 3. A pro ty natočím videa. Jo, a mohu natočit i Bedříšek a Jindříšek, proto nejsem LPS daní, ale protože já Bedříška a Jindříška, ty 2 malinký pečepáky mám. Navíc já jsem u nich Stefánek a jmenuji se tak. Nasledanou. Vypínám to.